Yeah, quite, I don't even know what I'm doing. Why are you doing this? I just paid for some that. People gotta learn the hard way. Ty vole, tak to jsou kurva vocelový pěsky, ten gadget Kindle. What do you want? To je dvojka nebo jednička z DLC? Jednička s DLCčkama, to má tři DLCčka nějak. Dobre, ale mám tady save někde. Nekoupil jsem si ten dynamit jen tak. Negotiation successful, ale má tu save? Kurva, zrovna jsem musel jít na kokotský nějaký farmářský veganský trh. Tady žádný save zrovna není Já miluju prostě to řvání v těch starých hrách, to je tak uspokojivé. Ty vole, on prohrává proti kase. Tak, máme tam něco? Máš přes konverter? Neřešte už, neřešte, to jsou malé věci. Malé věci, to necháme výhledově všechno. Tyhle ty otázky. Tak. Co ještě? Na C-čko můžeme, ale bych šel prvně. Tam je bančička. Kurva, tady je těch obchodů do prdele. Budeme hrát do nekonečna, kurva. Počkej, to budeme hrát do nekonečna, tuhletu hru. To je tyhle fakt Ubisoftiárna totální. I'm on welfare now that I can't drive to. No. Ježíš, to bude krásná nebonetizace na YouTube. Ta barča si prostě nic nepřivydělá z mého Flygun Stream kanálu. Všude, kurva, jí nemine ta copyrighted mňuzička. Pustíme si mňuzičku. Učka uložíme. A už bych mohl dostat výplatu po dlouhé době konečně. A přitom je to EA, to je pravda, ty kokot. To je pravda, to je vlastně EA. Já jsem úplně zapomněl, no, že to dělali oni. To je ještě čas od času tehda ještě uměli dělat dobrý hry. They found out where Salato's hiding Tom. Meet Clemenza at his house in Brooklyn. Pronto. Pronto? Jak moc pronto to musí být, když tady máme ještě tak 100 podniků? Nemám čas, ty pronto. Zkusíme solo bančičku, to je asi samovražda, že? Možná až budeme mít, až budeme mít ten skill point a budeme mít 40% životu navíc, tak pak možná. Ještě vezmeme C-čko. No jo, prostě všichni jsou nenasytní a na tom to všechno po... No konečně! Já tomu nemůžu věřit, payday jenom $1,500. Tak za to si koupím úplný hovnu. Ukažte, já si to jenom tady rychle dám, kde má práh bolesky. Já se na to vyjebu. A zase taky budu muset jít pro nové náboje. Hoši, ty pičo, to se nedá hrát? To se nedá hrát, já jsem hned mrtvej, kurva! Těch tam je. To vypadá jak mafie. To bude tím, že to je mafie. Doslova. Hrajeme za největší New Yorkskou mafii. Tohle to je správná mafie, ty vole, žádný hodný strejda Ennio Salieri. Takhle kurva vypadá správná mafie. Hoši, co kdybyste si udělali vlastní rešerši někdy, abych tady nemusel všechno vysvětlovat tisíckrát? To je úplně loko! Vy jste loko! Nemůžu střílet civilisty. Nebo můžu. Tohle ten Tomáš nic nebere? Fuck? You order a cake or something? Ježíš, to je ta ženská z té cutscény, kde je tapet? Kde je tapet, hoši, jdeme na to. Oh, keep your paws to yourself. Kde je tapet? Don't do it.
Get your hands off me, you animal! Ty vole. Feministky mě zabijou nyní. K emancipaci máte jí mít. Víte, jaký měla práh? Kde byl její limit? I think I broke your thing here. What that cost? Její weak point. Byl to její weak point, ne? Ničení věcí. Nebo nebyl? Dobré, necháme to. Okay, I see what you're saying. Už to pochopila cukrářka. Tak a teď mi udělej nějakou pořádnou čabátu. Emancipace, slyšeli jste někdy o proklamaci emancipace? Neposlouchám hip-hop. Mikobachi. Hej, už jenom je tahle ta hra je maras tady. Dají se nějakou Kevlar nebo něco? Já tady neustále dostávám okamžitý vypínáky. Já potřebuji nějak co nejvíce polevlit, ale... Myslíte, že bančička polevlí? Já si myslím, že bančička polevlí, hoši. Jdeme na bančičku, jdeme solo banku. Ale potřebujeme únikové vozidlo. Od Big Dicka. Ta hra není pro slabý debílky. A to já taky nejsem. Měl jsem hodně tvrdý kluk. To není žádná banka. Je to dobře označené? A to je, a je, kde to je? Kde to má jako kurva být? Ne, asi Zlatý Diablo Immortal, kde prostě se nemusíte snažit, jde prcen tam 50 dolarů a jste nejlepší. Viděli jste ty videa, jak prostě borec, co dal do toho asi 20 000 dolarů, prostě kosí všechny v PvPčku. PvPčko můžete hrát jenom 2 omezené hodiny denně v Diablo Immortal a prostě borec dal 50 killstreak, ani jedno úmrtí, protože dal 20 000 dolarů do toho. Maras. Tak, hoši, tohle bude velice obtížné, ale musíte mi věřit. Prosím, musíte mi věřit. Ta je jasný cover nějaký konečně. A já myslím, že je hotovo. Banka je méně hlídaná. Tyhle to i mafie si podniky lépe hlídá, než tady tyhle borci. Ty vole, 5 hvězdíček jde na mě? Tak to ti hrabe. Počká, na to bez tak potřebuju ten dynamit, ne? Tady na tu bančičku. No jistě. Jak to otevřem? Hoši, na tohle stačí ten dynamit? Já mám dynamit. Ale tady než něco přepnu, ukažte. Timingy. Kurva, nevím to! Vem! Já jsem to blbě! Já jsem nevěděl, že se to pokládá takhle do píče! Kurva! Aha. Dynamit v piči. No jistě, dynamit v kurvě. Teď zase musím pro dynamit za dvojku, to byly tak vyhozený lové do prdele. Jaj. Musíš ten malej? Já nevím, já jsem našel... Však kde byl ten... Kde byl ten... tady. Ilegální zbraně. Tady musíme zajet. Pro dynamit. A půjdeme znovu na tu bančičku, ale musíme koupit zase i Tomsna, nemáme už ani Tomíka. Holoudní, ne? Boží, vy jste mladí. Vy vůbec ještě nejste chlupáči videoherní. Vy vůbec nechápete. Tady tím zničíš celou tu banku, tak bude pěkně dlouho zavřena. Počká, není ten safe otevřený, když jsem ho rozbil? Já jsem actually ten safe rozbil, nebude to otevřené? To bude otevřené, že? On tam čeká na mě ten safe. On tam bude. Sorry. Ne, je. Tak to teda je, vy zelenáči.
Já si myslel, že to třeba shodíte. Já si myslel, že se to hodí a on to dá na zem, kokot. Jejte se uši, jo? Jejte se, jak to bude otevřit. Ale banka je zavřená. Já nevím. Tak jdeme na jinou bančičku, no. No jinak, tak jdeme na jinou bančičku. Jejte se. Jejte se, jo? Tady? Jejte se. Tady máte Thompsona, hned vedle toho dynamit a hned vedle toho bančičku. To je zlatá triangulace, takzvaná. Díky za prachy. Kános, jako už, jak vůbec ty, kokos, go slovenský, čůzle, jako. Dobrý večer, Mělišku. Pravděpodobně si na tom zodpovídal, ale jich se nebylo dobře pod kople. Lintosko, to je má nová oblíbená otázka. Ano, ano, jsem připraven, já tak rád, já vám tak moc rád po desáté povyprávím celý hodinový storky o Rock for People. Ano, ano, bylo to moc prýmá, děkuju Lintosko za tu pajdu. Děkuju šéfe, ale podívej se na včerejší záznam, asi hodinu jsme se... Jsme poklapali, proč tady zas jen tak po mně někdo jde? Tady prostě do píče! Tady nemůže po vás této řepovat! Tady... Poši, tyhle, tady nikdy prostě nevíte, kdy po vás někdo půjde! To není vaše území, do prdele, to není žádný váš obchod, proč tam nemůžu? Proč tam nemůžu prostě jenom stát? Proč po mně jen tak jdete? Tady jste okamžitě kurva mrtví? Vy si kupujete, jdu po vás dva? A ani nechápete důvod, proč po vás jdou ti idioti? Já vůbec nevím, proč po mně jdou. Já nejsem na žádném jejich teritoriu, to nevlastní, to není žádný jejich obchod, kurva. Jo, to je jejich dealer, co? To je tak křehkej. Ano, půjde. Potřebuje. Kevlar, nejde tu koupit Kevlar? Pravný materiál potřebuje Kevlar. Ze 40. let. Kde jsou tady ty lootboxy, kurva? Asi to radši připravím už. Dej mi ještě jen. Nice, huh? Don't lose it. Oh, shit. Máme. I didn't know they were coming today. Kolik jim musíte napálit? To je jak bullet sponge. Takhle bullet sponge byly tyhle Division 1. Level up? Aspoň něco, ty vole, aspoň malé světlo na konci tunelu. Tak počkat, jdeme skočit ještě pro Dynamites. A jdeme hned vedle na bančičku. A hlavně na bančičku budeme mít ještě k tomu více životů, hoši. Tady hezky už budeme mít Gun Accuracy Increased. 30% health plus. A pak budeme mít ještě plus 60%. Ale to budeme mít jako... To není jako 40% navíc od toho, co máte teď. To je 40% plus s tím, co jste začínali. Takže to je jakoby upgradem 20%. License? Ty řídíš, jako bys neměl řidičák, IRL, kamaráde. Got something? I've been saving this for you. Hey. Nah, I'm getting out of here. You ready to do business now? Oh my god. Jo, tam je pak upgrade, že budu mít mít více těch dynamitů. Tak, a jdeme na bančičku, to dáme na něco. No mé, kamu, mafiáni si řeznictví hlídají lépe, než tady banky. To jsou easy bančičky, jak prase. Easy love, minimálně tak 10k bych řekl. Řidičák jsem našel v Happy New, ano. Dnes byl starý Hitman za euro na pár hodin na Gogu, zobral si ho někdo? Ne, já si hry jedině stahuju. Proč bych si kupoval videohry, když si je můžu stáhnout? Don't even think about it. Go get it off. Ještě někdo? Ředitela. Hledám ředitela. Hledám ředitela. Kde je ředitel? Dobrá, jsem
Nemůžete si vzít nějaký poušny? Nemůžete si vzít health poušny nějaký sebou? Na mise? Aha. Tak a tentokrát to fakt neposrát, hoši. Jsou všichni mrtví? Dobré, hoši, takže. Zdraj. Zdraj. Ty vole, oni mi schválně zavřeli, ne? Jak tady zdechnu. To musí být. To jaký má dosah ten dynamit, ty vole? I'm not licensed. I didn't really study medicine, but I could go find another sucker. To je jako, ještě musím koupit nějaký slabší, nebo jako jak to kurva funguje? Tak to jsem ještě nežral, že ty vole, jak moc musíte utíkat? Tady tohleto je zavřená budova, zavřená bančička, to jsem pojebal. Ten je má, který použil Joe Barber. Ty vole, kámo, kdyby tímhle tím dynamitem vykouřili tehda Salieriho, u Pepeho, tak ta hra končí úplně jinak, vám říkám. Tak, jdeme na hlavní dělovou linku, nebo zkusíme, víte co, zkusíme si vzít tady ještě jeden safe house. Uvidíme, ten možná dáme. Sotva to ucítíme, ty vole. Dobré, jak se tam jde, ale... No tak já musím vzít tady po cestě ještě podnik, to se jinak prostě nedá. Tyhle, tady všichni nosí červený kabáty, jak tady poznám, kdo je z mafie. Tak, debilci, a zavřete za sebou dveře. Kdo to tady vlastní? Franky Breberka? Nebo kdo jako? Však to není můj podnik ještě. Však to ukazovalo, že to není ničí podnik, ne? Ty to tady vlastníš? No tak dávej. Já ti pomůžu. A počká, tak musím dovnitř asi ještě. To je tvoje babi? Kde jsou? Sorry, babi. Sníčky mi, kde jsou, ale. Já fakt potřebuji upgrade na ty zbraně jako sůl, kamarádi, jako sůl. Tohle, tady každý podnik vypadá, že už jsem tady prostě byl. Což to není můj podnik? Co ještě musíme kurva dělat? Tak tady už jsme byli, to je můj podnik dávno. Akorát nahoře jsem ještě nebyl, no. Můžete mi říct, jak někdo toho skýt... Aha, až tady! Počká, pan Kalamáry? A tak já uzavřu s ním biznis. Vejde jim kam, už dostaneme. Za den 800, ale tady mě mi zajímalo, kolik hodin. Já myslím, že jsem dostal výplatu po 2 hodinách hraní. To dostane ten lovej jenom co 2 hodiny, nebo jak se tady střídá den a noc, ty vole. Pézi.
Tak jak jsem na začátku říkal, že to není Zoomer hra, že to není pro Zoomery, tak beru zpátky, je to kurva, je to těžce pro Zoomery. Davíčko Valérie, hezký večer, přeju madam. Ruce líbám. Tak počkat, jdeme si vzít ten mansion. Potřebujeme nemovitosti vydělávají kurva nejvíc. Nevím nikdo, jak jsou tady. Nevíte, jak jste. Ani nepoznáte, kolik je hodin, nebo tak. Aha, hotel. Tak, já zase nemám Tommy Gun náboje, ne ani ty kokot. Nej, nemůže být jenom chod se všema nábojema. Je jemné normálně z té hry. Mara Crofte, vole, nelez tady do prdele. Známým lidem, jebe ti. Kým si myslíš, že mluvíš ty, opičáku? Však jsem gay, a jo vlastně. Lisbrone, díky za 29, kamaráde. Díky, šéfíku. Díky, to je dlouhá doba. Len ti nohy trčí aj z prdele. Dobře, jsi mu to nám dal, Levnerko, jen tak dál do něj. Oh no, don't shoot! Oh god! Just do what you want! Já už vytáhnu něco jiného, normálně to není možné. Nějaký vantepárny potřebujeme. Tak, šéfova, jak to tady vypadá? Co má a nemá ráda? Let go, you brute! I'll kill you! No, do prdele. Tak. Něco jí zničíme tady ještě? Kurva, schovej si tu zbraň! Proč mi to tak trvá, kurva, všechno? Keep your paws to yourself! Počkáte pod ní? Myslíte, že vydrží dost nebo málo? Myslíte, že to je... No. Co to? Co to bylo za psychopatický výraz, ty kokot? Vždycky tyhle, jak mlátí ženskou, tak v něm se probudí fakt démon, ty kokot! Ty vole. Dobré, ale ještě nemáme tu nemovitost přece, to nemůžeme ještě nějak převzít? Určitě to nějak jde. Tak, kdyby se takhle na mě podíval, tak mu ten hotel přenechám ve vteřině, ty vole. Ten fakt jako na to je... Tak trošku incel je to, no. Tak ale dej ten volka vědět, kdyby on celou to... Aha, tady je rekit. Chyba je Colt nejlepší zbraň ve hře, nakonec získíme, ne? Jako vlastně všude. Nejhorší je, že v této hře non-stop slyšíte výstřel a nechápete vůbec odkud. Tady se pere kurva každý s každým. Za strany New Yorku, co je tohleto Marvel Univerzum? Každé já si dám myš tam, kde má práh bolesky a jdeme na něj. Aha, okej. Okay. Ten má rád mlácení, ještě můžeme trošku. Ještě. Ty vole, už to lítá, dobrý. Ty vole, už mám kasín tady. No a víte, co by se hodilo do těchto nočních podniků? No nějaký doutníky. Lidé v našich nočních podnicích si na dobré kuřivo potrpí. Business takeover, dobře, ale kde je ten barák ještě? A ještě je potřebu ten baráček tady celý převzít, no nemůžu? Kurva, tady by se hodil dynamit, ale radši už ho nebudu dávat do ruky. No a nejde ještě nějak převzít tato nemovitost? What
to! Nahoře v prvním patře je jedních dveří symbol domku na zdi. Jo, vlastně, ty vole, máš pravdu, to vloženě se může jenom jeden pokoj pronajmout, tady v tom hotelu. Ale ten hotel už je doslova, dá se říct, tak trochu můj, no. Odkud jsem přišel? Přenajít těmi dveřmi. Já, tak jsem kokot. Proč mi to neřeknete nikdy, že jsem bude kokot marný? Potřebuji trošku sebereflexe. Za kolik to koupíme? 15 000 safe house? Kolik máme peněz? Jako teoreticky bych na to měl čet, no. Teoreticky bych na to měl, ale bylo by to podvádění asi, nebo nevím, no, tak jsem si prostě koupil 3 DLCčka na Pirate Bay, tak mám 400k navíc, no, jako nevím, jestli, jako trošku mě to láká si to koupit už. Jak dopadla ta banka? No comment, já prostě nevím. Já nevím, jak daleko mám utíkat s tím dynamitem. Do it? Já si na to vydělám poctivě. Já bych z toho neměl dobrý pocit, ale tady prostě jak si mám kurva vydělat prachy. Víte co, jdeme na hlavní geovou linku. Kde je hlavní geová linka? Jdeme sem. Tady je docela hodně dobrých míst pohromadě, že tady můžeme najmout někoho. Ale my si musíme koupit, tady jsou výbušniny. Víte co, já bych se ještě zastavil po cestě na jednu rychlou bančičku. Tentokrát určitě už vyjde. Spíš ne, hlavně nemáš dělat žádné banky na začátku geový linky. A to jako jsou čí pravidla. No to vymyslel kdo? Dneska má svátek Valérie, Valčo, všechno nejlepší. A jak si najdeš co nejhodnějšího a nejchlupatějšího chlápka? Rychlá bančička už. Road Rage Execution, co to znamená? Dneska má svátek Květa, tak jebe ti. No on to napsal Slovák, ty vole, víš, že slovenské meniny a české jsou jinak. Já se posedu. My jsou čím dál tím, oni podle mě čím více naplňujete vendetu, tak tím je ta frakce jako vražednější, ne? A vymýšlejí nové věci. Ty vole, plus 30, ta vendeta tady se hodně naplnila teď. Kurva, tak jak se tam jede? Aha, počkat, když je to vyznačený černě, tak je to správná cesta? Černá je nadzemka, ne? Však černá je nadzemka, aha. Že debilní, ne? Tady není ani kompas, nic, ne? Musí jak kokot furt na mapu. No. Pojď se na to. Tak já jsem v první mafii byl zmíněn kompas. Ej. A musíme najít nějaký normální dynamit, já fakt nevím, co s tím mám dělat. Já fakt nevím, co s tím. Jsem trošku zoufalej. Není tady něco slabšího, co nemá takový volty. Pojď se na to, Jirko. Přidáme ještě tak hoďku dneska, nebo dáme chvilku a hellcase a mizíme. Já vstávám v 7 na to letiště, takže já musím být fresh. Ale ve čtvrtek hned naskočíme zpátky na Kmotra. Však na minimapě N jako sever. Wow, no tak to fakt pomůže, ty vole. Tak to je fakt síla. Jsou tam dva druhy dynamitů. Jeden na trezory a jeden na ničení celých komplexů budov. Aha. To jste mi řekli brzo teda. Tak to byla zase velmi, velmi rapidní odpověď a rada od vás, děkuju. My moc rádi
mi dáváte odpovědi na otázky, které jsem vám položil před hodinou. Děkuji. Co tam, pivní šichta? Koncert Nine Inch Nails. Nečteš chat, sorry, no tak to teda není pravda. Italský dobrůdky, co tady máme za zbraně ještě? A Colt neublíží nikdy. Hola hej! Hola hej, Donato stráčí. Pane sráč, já prostě můžu mluvit jen. Aha, tak to pomohu. What do you want me to do? The guy. Nějaký žhář. To start a fire around back. He might be there now. If you take care of him, I can cut you into my profits. Okay. Slyším slovo profit. I'm in, my boy. Hey. Co to? Kdo to? Dobré, ale já jsem chtěl svůj profit, kurva. Kde je můj profit teď? Můj, oh, vy jste mi zabili můj budoucí profit, do prdele. To jsou fakt hajzlové. No, tahle hra je neuvěřitelně zízum prostě. Já nevím, jestli je to třeba s tím, že jedete na více FPS, než byste měli nebo tak, ale to je tak zízum hra. To je tak normální? Když jste to hráli jako malý, tak jste to měli úplně stejně jako já, nebo? Nebo to je tím, že to je na více FPS třeba nebo něco? Protože to je tak zízumr tady tohleto. Stejně můj profit umřel, no, tak se nedá nic dělat. Your car or your life. Move your fucking head. Ne, bylo to v pohodě i banky. Ne, jako jestli to bylo v pohodě, ale jestli to bylo tak rychle ta hra, nebo jestli je to tím, že... Já můžu jako zmenšit, já můžu kepnout FPS na 30, když myslím, že vím, jak víc jak 30... Víc jak 30 to nejde. Nechci se ostrý jak samuraj, ty vole, Anakondo. Je hezké, že tohle to píšeš někomu na internetu, ale zkus napsat to stejné, nebo nejlépe, měl si to jít říct Jirkovi Procházkovi před fightem. Demenky, ty vole, demenky, ti lidi. Ale většina lidí, já věřím, že většina lidí je dobrých. Jenom pár dementů. Jenom pár. Jenom trošku žartujem. Ale já ne, kurva! Clemenza zjistil, kde Solozo schovává Toma. Ale jeho motivy jsou nejisté. S Donem Vitem... kdy nevíme, jestli to přežije. Don Vito. Možná přichází špatný časy pro Corleones. Tom Hagen, Don Vitos, loyal conciliér. Zkušený vyjednávač. A Tom zmizel, no, bez tak je to stejný práskáč jako Carlo. Drž hubu, Anakondo, prosím tě, už ty vole, Nino, a to není zvědavý. We have Tom Hagen. In about 3 hours, he'll be released without proposition. Don't lose that famous temper of yours, huh, Sonny? No, I'll wait. Rocco, head on over to the waterfront. So I think I know this old diner. Pull over here. Go around back. And make sure none of these bastards get out that way. Now don't come in the building. We'll be putting holes in anything that ain't Tom. Počkej, možná drží konciliér jeho, no? A nebo chtěl taky propustku do Evropy asi. Follow me and be quiet. Jak to děláte, hoši, u té zdi? To já neumím. Minus 166 vendeta. Aha. Prostě agresivní, dobré, Anakondo, ty vole. Jsi tady poprvé, doslova, píšeš sračky, musíš umět přečíst místnost, okej? Okay? My si tady užíváme kmotra, videoherní zážitek, chillujeme, užíváme. A nemůžeš tady přiletět. Bore, samuraj, jej. Chcete umět číst místnost, čet? Okay. Nemůžete vkročit z ničeho nic na party ČVUT. Pusky tam metal a headbangovat s nimi. I když možná by to bylo zajímavé, no. Možná by to stalo za zkoušku.
Hold, tohle a tohle, dobré. Co teď? Nepovedlo se mi to. Sorry, a mě stealth moc nejde. Ozvláště na konzolích. Nevadí, nevadí. Je mrtvej, ne, to je hlavní. Cože on říkal potichu? Ty vole. Já si dělaj, Kobro, udělá ti ostudu tvůj parťák. To je tvůj kámoš, Kobro? Že mám ze stejný přezdívky? To je tvůj kámoš? Ha? Jsi stejný jak on? Keep it down. Dobré, dobré, ale řekni tam, jak to mám dělat. Ovládání je trošku na koko tady. Mě viděl asi, ne? While grabbing click and ho... Aha, já už to chápu, hoši. Vy ho musíte chytit a pak držet to a pak ho uškrtit. Jo, takhle. Takhle, potišku. Tak, to je ono. Je hodně dobrý. Tak, už je lépe. Boom. Dobrý. Tak, už to umíme. Blázenček, já jsem ostravák. Ježišmarja, no tak to je ještě hoši. Follow me and be quiet. Stay crouched. Don't let him see you. Shhh, já se sakramensky miluju stealthové mise. Když jsem si teď koupil stovky nábojů do tom sna. Do piče už! No já je prostě půjdu. Nemůžeme toho Toma Conciliaryho obětovat, já bych ho klidně obětoval toho Conciliaryho, jenom jak nemusím dělat kurva stealth. Hádej, kdo má dneska narosky? Já a nikdo si nevzpomněl a nepopřál mi. Če, dneska mám 27 let. Málo kdo si vzpomněl. Stay crouched. Don't let him see you. Já, more. Klaudinko, doslova tady slavíme můj den, moje narozeniny a ty všechno musíš zase udělat o sobě. Zase chceš veškerou pozornost na sobě, my tady dneska slavíme moje narozky. Tak mi prosím tě, to nekáž. Nejsi jediná na světě. More, ty ženy. Záda nemám spálené, já jsem nechodil bez trika. Já taky měla narozky a nepopřál si mi. Já mám dneska a taky si mi nepopřála. Ty vole, ten jako tomu, ten byl nadšený z toho, jak jsem uškrtil jeho kámoše. Saved, ne? Myslím, že to bylo saved, to byla čistá práce. Ten jako prvně si říkal, ty vole no, jako jde mu to. Choke me daddy. Já ti kurva dám, abys nám měnil furt suroviny Dýmko a dělal takovýhle bordel. No jo, Dýmečka z Brna se zastavil, Vojta má pro jednou day off a už to sází tady. Tak typické. Opině disco. Díky Dýmkař, díky Dýmkař, starší moc za tu stovečku, šéfe. Díky kamaráde, díky moc. They hit him with five shots and he's still alive. Well, that's bad luck for me. Co to kurva? Tom Conciliar je zrádce? Goodbye, Tom. Sorry it didn't work out. Ne, tak neměl na výběr. Zmrdi! Tak mě poslouchejte, zmrdi! Díky, Dýmko, díky. Tom's health? Kdyby cvičil, měl by jich více. Rescue Tom, kill solo those guards. Já bych chtěl, jak se tam dostanu, kurva. Neumí skákat, že vlastně, nebo tak. Jak to obejdem? Tahle mise v původní hře nebyla. Jeba. To kurva obejdeme. Aha. Aha, to je dobré, to je Joe Barbaro, to je kámoš. Jsou se mnou, že?
A můžeme je zabít? Nebo oni ho možná zabijou rychleji potom, ne? Hoši, já na to nemám čas, na tyhle ty pitloviny. Pomíku, už jdeme. Kdybys umřel, tak by mi chyběly tvoje burgery. Ty kokot! Nechal už za ty já jsem kokon, my teoreticky můžeme kraučovat za bednama, nepotřebujeme wall cover. Došlo až já jsem nevěděl ani, že můžeme kraučovat, sorry. Do piče, já jsem zabil Toma, kurva! Nevadí, to byla simulace teprve, okej. Okay. My jsme u Dona Vita, ve virtuální realitě, to byla jenom zkouška, nevyšlo to, nevadí. Zítra máme další den. Žijeme len raz. Ty vole, ten to rushuje, Magor. Jak zjistím, jaký... Oni mají nad sebou levely, že? Takový ty... Malý pitomosti, co vypadá jak párky pod tím nikem, to ukazuje asi, jak moc nařáchlí jsou, že? Teď dělej. Good job, kid. Tak, Anakondo, byl jsem on. Jesus. It's worse than I thought. How's the Don? It's bad. Let's get out of here. Take me to the compound. I'll show you the way. Hey. Ano, Don Fliggy opět tady ponaučil. Don Fliggy opět naučil mladý hejsky, jak se ovládají videohry ve stylu. On tady má petardičky, to bychom mohli zkusit potom. My musíme ještě dělat kurva taxíka. Dobré, pojedeme prostě po černý. Musíme jet po černý a dostaneme se tam. Tam je hudba jak ze Sniper Elite, no to je hezký, ale to je hudba z Kmotra. A když je hudba přímo z nějakého filmu, tak už nemůžeš psát, že to je jak hudba z něčeho jiného. Kurva! Nemůže tady být nějaká lepší navigace? Protože z tohohle mi jebne. To je to zelený tady. Right future. Tom, the kids are fucking natural, just like his old man. We should see how he does on the streets, you know? We could bring you into the family. See how you get on. You'll start out as an associate, nothing more. That means you'll be working for me. Tvoje storička byly funny, měl bys je najít dělat častěji. Moje storička jsou funny, no, když jsem někde venku a něco dělám, což je jednou za rok, takže to je výjimečně. A možná bude něco funny z Londýna zase. Má to jízdní model, jak The Simpsons in and Run, to ne. Spíše jak v Lego City Undercover. Sicily has the plans to process him to hell. Zelený je ten Urbán Salzy, hovno, to je Bohdan Tuma. Navigace v roce 1945 byly velmi pokročilé. Tak jak si kurva vezmu něco, nějaký ukazovátko do ruky. Nebo já si najmu někoho, kdo bude mít vedle mě mapu a bude mi to diktovat. To by nebylo špatné, že? Ty vole, udělali byste hru nějakou? Zaplatili byste si nějakou ženskou, dali byste jí mapu do ruky a ona by vás naváděl. Ona by vás vedla, ty vole. To je nápad. Podle mě fany storky jsou kdy někdo ožratý, ale já nemám Instagram už výše půl roka. A na kondo doslova ti není ještě ani 18, abys mohl pít, tak o čem tady mluvíš? Ta vaše fotka s Barčou mega cute, já vám vždycky řeknu, jak tyhle ty fotky vždycky sedíme, já vždycky, Barča mě vždycky chytne v tu
nejkřehčí dobu, kdy prostě druhý den, ta fotka je vyfocená normálně a my jsme domluveni, že všechny fotky jsou jenom pro nás a potom druhý den prostě ležím s kocovinou na stole a Barča, můžu tam dát tu fotku, co jsme nafotili včera na Instagram? Já říkám ne. A Barča, už ji tam házím a já nemám sílu se hádat ani nic říkat, ach jo, ona mě zas dostala. 19 mám, jaj, velký chlupáč na koulík už. Už je tam dole Amazonka. Je to holka šikovná, šikovně vychcaná. Kdyby to udělal chlap, tak řeknete, to je vychcanej sexista, ale když to udělá žena, tak teda je kurva chytrá. Nesnáším tohleto utlačování mužů. Konečně to Amber Heard soud prokázal, že i ženy můžou kazit druhým opačnému pohlaví život. Respekt 4,5 litru by mohl být další level. Tak počkáte, jo, tady můžeme jinkou najmout. Kažte, tenhle ten D za kolik? Však kurva, však si... Kámo, proč bych mu měl platit, kurva platit 1500 za to, že se ke mně přidá na nějakou prácičku? Doslova je v rodině, je to mate man a není to žoldák ty kokot, abych mu tady musel platit 1500, taky jebe. Normálně si rozdělíme, když tak cash nebo něco. 38. Dynamite is always handy when you need to take out the safe or when you are outnumbered. Vidíte, vy kokoti? Do s vámi tady běží typ číslo 38. Dynamit se vždycky hodí, když potřebuješ otevřít safe, anebo nepřátelé jsou v přesile. Doslova tady píšou, že dynamit je na safe. Tak, co si navíš? Něco se střílením. 60% very healthy. A co tam je dále? Policie bribe, cause take the lead. Policie mě nezajímá, ale vůbec tu plant car bomb, to jsou pitomosti. Jedna bomba, aha, spíše potřebujeme tu bombu, a ne dynamit. My potřebujeme dynamity, a ne bomba. A minule to byla bomba? Já nevím. Carry limit increase, to nepotřebujeme. 10% racket income, immediately detect 30%, to nepotřebujeme. Black hand attack speed, black hand nepotřebujeme, protože jako pěst má tyhle vůbec už nebudeme bojovat. Power attack damage increase, co znamená power attack? Jsou pitomosti. Movement and sprint increased. Increase how much damage. Dáme si gun accuracy. To jiného. Už to beru zpátky. Ne, všechno se v této hře hodí. I'm gonna miss Luca Brasi. I wanted to be just like him. I remember one time he killed one of our own guys. Just for giving the Corleones a bad name. You're not gonna give the Corleones a bad name, are you? Já jsem to do poloviny a pak se to baglo. Incredible. Tom's free and not a scratch on him. Wonder what Salazzo's thinking. He's already nedostanu tak nebudu mate man už konečně teď. Let me speak plainly. Nepovýším v hierarchii trochu. Corleone family has need of men like you. Because as we speak our enemies encircle us, waiting to prey on any sign of weakness. What can I do for the family? We would like to offer you a role as an unofficial enforcer for the family. See that we maintain control in the streets, help us to regain our true balance. In time, you will become a trusted associate to our family, and then, God willing, you will become one of our made men. Yes. Podle mě ty payday jsou jenom po nějakých misích. Nechápu. 2 litry jenom, to je úplný hovno, to je nic. Promotion, becoming an enforcer je v první rang v Corleonově rodině. Dodělávej mise a získavej respekt, aby si procházel rankama až jednou budu moci být donem. For reals? Já budu moct být don? Jack Maidman, ano. I Jack Maidman začínal jako chlapský prostitut. Hey, Clemenza's looking for you. Over at the Falconite. Hey, the new enforcer. Congratulations. We all just heard the news. Thanks. It feels good to be part of the family.
Glad to hear it. Because people have wondered, yeah, budou mít určitě velký výběr nikotinových sáčků v trafikách, na to se těším. Nějaký mám přivezu do Česka. He's looking for someone to take on a contract hit against the Tatalias. Maybe you're the right man for the job. Já tady nepotřebuju job, já bych chtěl konečně dát, počkat, já mám tolik úkolů, já potřebuju konečně dát tu bančičku. How you doing, kid? Got a job for you. You're interested? Yes. Anything for the family. We got a problem with a Tatalia wise guy, Mikey Soleri. He hangs around that butcher shop you earned for us. Take him out. Okay. Když získáš vraždu na objednávku, hit list will appear objective menu. Your hit list display important about you. Takže dostane informace o našem cíli a bonusové podmínky. Can you according to more country, more money and respect více. Look for Mikey Salieri, take out Salieri quickly. Rychle a potichu. Použij pěsti a dostaneš respekt. Bonus condition, use hand-to-hand combat. Ty vole, to je jako, kámo, bonus condition je pětkrát více respektu. Navíc, to je stejně jako v Diablo Immortal, když máte prostě 800% bonus navíc, když si koupíte tady tenhle ten balíček. Byli byste naprostí hlupáci, kdybyste to neudělali. My respect, Sonny. I mean, Santino. Zdravíčko. It's a privilege to meet you. Do you have any advice for an up-and-coming enforcer? You know, trucks are a good place to start. I started by robbing trucks. No, to bych chtěl. I remember telling Pop, I wanted to enter the family business that I could, you know, learn to sell olive oil. He tells me, every man has one destiny. Well, today, my destiny is all about wanting what the hell's inside of them trucks and what it does for me, you know what I mean? Ne, vůbec nevím, má to jedno. Jsi dobrý filozof. Takže máme dvě mise. Máme Meet Clemence a Falco, extort businesses to earn money. Jasně, Wake Mickey Salieri. Tak, na to se podíváme, kde je, ale... Mickey Salieri? Who the fuck is Salieri? Who the fuck? Tak, ten je tady a máme použít hand-to-hand combat. A to je daleko, ne? Kde jsme my? To je blízko, to je krása. Tato hra má otvorený svět. Hej, aj zavretý má. Hej, len psou. Teraz varím. Dám prílohu ku tým rýžu. Jednu celú rybu, patkáňa. Legendární slovenské videa. Kurva mravci! Však plyn pustím! Já po něj. Tak počká, hand to hand combat, ale to bude těžké. Dvacátého sedmého a ona nemá cibulu. No toto je maraz! Zajmem plyn a vyjeme barák do piči. Ty skurvená pilí za námi jsou odhoven. Lidi za fotku narvá, abych odpověděl na tvou otázku. Ty jsi žádný paprda. Co patří do starého zaleza. Tak, tak. Ale chlap ví lepších letěk. Tak to ne. To je snad jasný, Rosy. To nemusíš vůbec psát, to všichni víme. Mně je 55 let, ale jsem v těch nejlepších. I got things covered. Your best interests? Kde je Salieri? Kdo z vás je Salieri? Díky strašně moc, Rosy, za tu bajdu. Konečně někdo, kdo pošle peníze za fotku taky. Kurva. Adriano Taguchi. Tak ho my musíme dostat nejdole, ten zjistě nepotřebuji. Anaconda dostal permu? Nedostal. Cashby. Ty vole, ten trénuje. Tak kde je ten pičusek? Já, on bude tady v uličce, no jistě. Tak. Kurva, to musíme obcházet celé teď? Já jebem tvojho boha. Je v uličce, no. Ale, nemůže být. To je jednosměrka zas, ty vole. Co vás, skurvená jednosměrka.
Tak, ať mi neuteče. Jdeme na hand-to-hand combat. Hej, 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 hej. This is my turf. Hey, get out of here. I'll beat you to a pulp. Tak, vůbec se s ním nebudeme mazlit. A však má jo, nebo? Kurva, chudák řezní kos. Dobré, nechci žít pryč, pane Krkovička. Execute. Už můžu. Ty koko. No, vidíte, bonusová condition. To by byla pěkná blbost, kdybychom neudělali takovou maličkost a máme doslova 5x profit ještě k tomu. Nádhera, level 10. Ne, to tam prcám už. Weapon reveal. Weapon reveal concealed switch speed increased. Jsem jedině pro aiming speed increased. Gunnery load speed greatly increased. Weapon handling speed significantly increased. Aiming speed increased again. Accuracy, to už pak bude jenom... Už nebudu muset ani nic smačkat, ne? On zabije všechny ve vteřině. Ještě, když jsem se fotila s tebou, tak to bylo ještě free. Já mám s tebou fotku, Claudinko. To snad ne. To kdybych věděl, ty vole, tak to se s tebou nevyfotím. Že si to ty. Ty vole, ti vidíte, ti, to je chytrá je. Já znám zbraně, ty vole, znám s čím střílet, kurva, já budu střílet zajebaným magnem na ně, ne? Tak, a co tady, jak to pořešíme? Jak to pořešíme, madam? Jak to, Mama Scarpone, ona bude mít Mama Scarpone. To je skvělý jméno. Mohli by být bedny dneska, no, dáme asi. Já už jí chci strčit do té pece, nebo do té trouby. No, takže nemáme spolu fotku, Klabdinko, tak nekecej, ženská. Ženská musí lhát. Oh! Tady jsme to mohli udělat. Není tady extra business, tady není. Cože po mě chtěla? Get a hit contract? Já mám další hit contract. Jo? A kde? Tady? Craft konu nebo LP turné? Aha, tak to ti bylo tak 10 tehda, ne? No nic, jdeme. Sorry, tohle chlapi dělají, když jsou na straní prostě. A tohle taky dělají chlapi, když jsou na straní, jdeme. No jo. Je mi to líto, Mama Scarpone. Já jsem tě slyšel. Já jsem slyšel, jak... No jdeme. Já jsem slyšel, jak říká, že neumím plavat v topení, tak uvidíme, jak ty umíš plavat tady. OK, tak nečekal jsem, že to bude až tak moc morbidní. Bych věděl, že to bude takový brutál, tak bych to neudělal. Ty vole, no, moje mascarpone, giahoda, mi teď pěkně přismahlí, kurva, vyhozené love. Tak tato panička je pěkně nažhavená. Díky za prachy. Ty skurvená vylízaná míso od hoven. Tak. Když jsem poprosil banka už je otevřená, hoši. Chceme tvoje videa provázela do zpívání, tak si se na chvíli zastavila, tak jako nepřesivně se zeptal, tak snad jsem ještě mladý a hřeje mě mládí. Tak to si nepamatuju, Leros, kurva. To si nepamatuju, to nezní jako já moc. Jo, něco jo, ale píšeš to blbě, tohle, takhle jsem to neřekl. Řekl jsem to úplně jinak, Lerosi, tak nekecej, kurva. Nekecej. To ty jsi mi tam nabízel ty drogy. Už si tě pamatuju. To ty jsi mi tam nabízel, že půjdem šňupat topiko čurákama. No to jsi byl ty, už si vzpomínám. Díky za to, Pajdu. Sorry, jsem neměl čas zrovna na topiko. Banka je otevřená, už hoši. Můžeme to zkusit. Třem dynamit. Bez dynamitu to jinak nejde, ne? Asi. Děláš, jako by si nic nevzal? Laurinko, nějaká chytrá, ne? Na to, že ti je 13. Tak, skočíme ještě pro dynamit. Tak.
a je doslova a doslova si ještě vymýšlí, že máš dneska narosky. Díky Larosi, díky za tpajdu, šéfe. Možná, asi si trošku vzpomínám. Tak, jdeme na, tentokrát to musí být, a nejde to hodit, ten dynamit? To musí jít hodit, podle mě, ne? Ne, že tam jenom položíme. Nice, huh? I'll give you good... Don't lose any fingers. Tak, kurva. A teď už ta bančička vyjde. Na co je to FBI, mimochodem? Na co jsou ti FBI? Doslova je mi dneska 22 more, ani si mi nepopřál. Všechno nejlepší. Ty jsi mi taky nepopřál, jak na Roskám, pokud si vzpomínám. Nevzpomínám si, že bys mi přála, no. Ke včerejšímu svátku. Čede někdo na Payday 2. Ty vole, zandal bych Payday 2 někdy. Nemen zaskoupil bombu a ne dynamit. Ale píčovina, co je tam napsaný? Bomb! A mám koupit dynamit? Aha. Nevadí, nějak to vymyslíme, tentokrát to přežijem už. Říkal jsem na zem. A to i hned. Už to řekl tak náruživě, ty vole. Ty vole, tady si to ještě pamatuju. Kdyby to šlo hodin nějak, nebo s tím něco udělat. Jak to uděláme, Joši? Jde to hodit? Ale počkej, ale víte co? Já to, i kdyby vlastně ten safe, podle mě, kdybych to hodili tady. A ta budova pak vlastně nebude fungovat, že? Takže ta budova bude potom v hajzlu. Ta budova bude v hajzlu. A vlastně já pak ani neotevřu ten safe, že? Ale kde koupím ty bomby? Musím vymyslet novbyho fintu. Já už jsem vymyslel novbyho fintu, nebojte. Tak a teď si jdeme do trezor. Kurva to stihli zavřít do píče! Díky za prachy. Vedám pilí za námi sobot hoven. No ne, no už potřebujeme tu bombu prostě. No. Já nevím, kde koupím bombu zase. Že jsi to chtěl užít a nebyt furt obklopený divákama. Pak jsem se ještě hezky zasmal, když se mi přítelkyně řeptala, kdo vlastně jsi, protože takhle určitě Agreus nevypadá. Jo, já jsem se tak hrozně, to byla moje největší zábava na rokáči, ty vole, když už prostě k večeru byli všichni ožralí a já jsem se třeba s někým fotil a přišli nějací coolé z lidi, jak jo, někud znám, a já říkám, jo, já jsem Agreus, jo, aha, jo, ty vole, tak tebe jsem nikdy viděl. Tak vždycky, jak někdo dělá, že neví, kdo neví, kdo se, tak jsem vždycky jim říkal, že jsem Agreus. Co to je tohle? O, oh, nový filmeček. Za chvilku už budeme mít celýho kmotra tady. Dobré, no, už až mi řekněte, kde kurva koupím tu bombu, ať můžu jít díky normálně na vančičku. Díky, Lero, díky za tu bajdu, šéfe. Kde jsou mi stolní, ty pio, spina. Díky, dumpej mene, za tu pajdu. Kde jsou mý stouni? Ty vole, kde jsou moji špačkové z koše? Co bych dal za čerstvý veločet? Co bych za to teď dal? Hoši, já jsem úplně kokot, ne? Já jsem si objednal dva likvidy do CBD a teď ty vole mi přijdou domů místo dvou likvidů mi přijdou dva vaporizéry. Jak kokot si objednal celé dva vaporizéry místo dvou likvidů do prdele. A nevím co s tím. No je mi to... Díky za prachy.
Ty skurvená byli za námi jsou odhoven. Já jsem si dal siberku pro velký chlapy pod pilo. Ježišmarja, vole. Jsou aspoň naplněné právě, že ne, no. Hoši, nemají do cestu kolem Zbyslavy, Zbela by si mi udělili dvojkové polarmejty, ne. Jo, a, jo, nemají, no. Ty vole, no, já to nějak nepoznám. Jsem nepoznal rozdíl mezi vaporizérem, likvidem, to je stejně jako mezi bombama a dynamity, no. Díky jenom pevně za tu pajdu. Radši mi přivez to velo. Dobré, půjdeme si to uložit, ne? Půjdeme si to uložit. Dáme ještě Hellcase. A dneska to bohužel zapíchneme dříve, protože jinak bych hrál dál samozřejmě, ale musím stávat na letisku. Za svým hlavním barákem Škoby Dynamit. No jak jasné dumty mene, že mi teď posílá žele prachy na vela. Takže fuck Siberia. Fuck Siberia. Díky dumty mene za tu pajdu. Díky šéfe. To bude Polar Mintu zítra. Našel jsem tu fotku, ale je hrozná. Pošli Klaudinko, jak se zasmějem, to bude funny. Pošli schválně. A kde je za barákem? Tady nevidím žádné bomby. Tak jebe. Díky za prachy. A mohli bychom skočit na to oblečení, ne? Skurvená byli za námi sobodhové. Tady nejsou jiné žádné bomby na prodej. Kde jsou bomby na prodej? Já tu žádné bomby na prodej nevidím. Nevím. Kamu, jak se zbavit těch policajtů? Co musíte udělat, abyste se zbavili policajtů, kurva? Na to ti seru. Díky Dumpliman, ty vole, to už jsou dva Polar Mintose na zítra. Díky, šéfe, seš fakt chábr. Já můžu posílat odkaz do chatu? Můžeš, no, máš saba. Podplatit? Však nemáš jak podplatit, musel bys za tím šéfem. Hey, Kate. It's Clemente. Come on over and meet up with me at the Falconite Social Club. Pronto. Však mám úkolu jak na sránu. Extor business get a hit contract. Meet Clemenza, nemám čas, jdu si pro oblečení hlavně. A zaj ani ne, mně už to přijde jako normální stav, prostě životní. A vy jste neřekli, že tady mám ty, vy jste kecali tyhle tady za hlavním barákem, žádný bombičky nemám. Tady jsou molotovy. Tohle vypadá na dynamit. Tohle je dynamite. Vypadá jak Harryho Hulka sice. A počkat, a jo, já jsem kokot. Já jsem si myslel, že tohle to jsou mílý zbraně, to totiž vypadá jak palcát, ne? Tady tohle to a on je to dynamite. Tak to hoši, tak se hezky oblečeme. Jo, hezky se oblíkneme, ošatíme se a potom ještě hezky skočíme. Rovnou. Je to obchod s oblečením tohle? Jo, krejčí. How about some new shoes or maybe a new jacket? Ukáž? No way. I look good. Ty vole, tak to je pěkně teplá fotka, Klaudinko teda. You should go see Tessa. Kurva. He's got a job for you. Ty vole. Ale myslel jsem tebe jako, že tam vypadáš teplé. Ne mě. Give you a fresh look. You interested? Jo, dej mi tady oblečení, já mám to DLCčko. Co tady máme? O můj bože. Vesty. Double breasted coat. Proč potřebuju? Preview item. Ty vole, ty kokot. Continue shopping. Ježišmarja, to je nejhorší obchod. A proč to nenajde to oblečení do říti? Unlocked content? Proč musí dát preview item do říti? Ček to vypadá od Tyla Lindemana. Ty kokos! Trošku velký na mě, ne? Není to moc velké? Tak, ufoun teď. Díky za prachy. Tak to je cool.
Ty skurvená vylízaná míso od hoven. Tady máš moji sobotní fotku z klubu. Tam on vypadá, on doslova vypadá, že má maturitní ples a musel si půjčit oblek od fotra. Fedora, ne. Fedora klasik, ukáž. Že může být černý s bílým pruhem. Protože dramatická hudba při výběru oblečení, ty vole. To není dobrý, není to dobrý nápad, a Fedora? Tím chce říct ta hudba, nebo co? No, tak to je nejhorší oblečení, co jsem kdy viděl asi. To jsou pilotky. To je nejhorší výběr oblečení, co jsem fakt kurva kdy viděl. Do prdele, no tak to je katastrofa. To jsou boty, jak měl Salieri úplně. Já už jsem oblečený, jak kdybych byl Don, ty vole, doslova jsem nějaký furt mrzák, ne? Tak to je moc. Tak, jdeme pro bomby. A dobré, William Dripou, klasický, Dumplyman jdi za fajdu, tady máš můj samotní fotku z klubu. Jo, já se nebudu teď dívat Dumplyman, já spojám po streamu radši. Vole, vy jste fakt borci, vole, mi posíláte prostě. Kámo, vy jste prostě zabijáci, vy mi na streamu, vy mi prostě během streamu pošlete odkaz na úschovnu s vaší fotkou, kterou musím z ty skurvený úschovny ještě stahovat. No já se z vás posedu normálně. Vy žijete prostě v roce 2038, mezi tím, co já jsem, pozadu. Ty vole, vy můžete koupit rovnou tři naraz? Nice, tak to je bomba. Už se těším na pískovky. Někdy dál mi tří dono. Ale hezky byl co malo penězenku. Že bude mít jev na rosky a pak si budu dávat měsícům do tři. Takže tak všichni nebo zaží očekali tuční to dono, ne? Zatím takhle 50 na pívka. Ty vole, už mi povídej Leros, já jsem nechal 10k za 4 dny na Rock for People, já jsem úplně Schwartz a teď ještě mě čeká Londýn. Já už se těším, až tenhle ten týden bude u konce, ty vole. Já už se fakt kurva těším. Nejlépe tenhle ten rok, až už bude u konce. Já nevím, ty vole. Ne, dáme si tu bančičku, díky Lerosi, strašně moc za tu pajdu, šéfe. Vyskovky, merchos ve středu. Díky za prachy. Skurvená pilízaná míso od hoven. Poslal jsem ti odkaz, že jsem ptany a klidně se na to podívej hned a ukáž tady na strému, já se za sebe nestydím, ne? Ty vole, proč bys se měl za sebe stydět? Počká, dojedu bančičku a podívám se, pak půjdeme ještě na Hellcasos. A už vypíjám, ty vole. Ten je vylepšený aim. To nepoznat. Tak to je masakér, hoši. Bude tak jednoduchá bančička. Kokot! Stačilo to? Díky za prachy. Kurvená vylízaná míso. Ty vole, policajt, final boss. Dal jsem nejrodo a trochu jsem kolik se napil, ne? O můj bože. Oh! 4000 jenom? Však to jsem víc utratil za dynamit, ne? Pomalu, ale jistě. Pojď ti jebe. Musím to jít schovat do savehouse. Savehouse je tady někde poblíž, tak jo. Díky Dumplymanos, byl jsem na Iron Maine a trochu jsem se napil, počkejte, uložíme si to. Zbytek si necháme na čtvrtek, pecká hra, ale čet jsem s ní nadšenej, ty vole. Už se těším, až budem pokračovat ve čtvrtek, aspoň se budu mít na co těšit. Budu mít důvod se vrátit. No to musíte ještě se... Aha, respekt aspoň dobrý, no. Tak, uložíme hru. Tak a pokračujeme ve čtvrtek. Tak, myslím, že... A zas tak dobrý profit to nebyl, no.